Je jasné, že po tréninku nebo po zápase je potřeba rychle doplnit energii. Kustodi tedy do kabiny připraví svačinu. Kdo je největší jedlík? Kdo je tedy v extraligových týmech první u jídla? Tak pět hráčů tam bude, si myslím první, ale nebudu jmenovat. Budete se divit, ale dost často jsou to ti, kteří zas tak velký výdej kalorií během tréninku nemají. Trenéři. Tondřík a Olda Kopecký. Videotrenér Radek Jirátko. Tak vždycky to byl Jarda Kverka, když tady byl sportovní manažer, ale teďko neřekl bych, je to prostě pokaždý někdo jiný. Paradoxně náš videokouč. Takže ten, jak tam přinesou jídlo, tak je tam během minuty a hodně si to užívá. Ty první maséři u nás, ty tam jsou první ještě. Zbyde po nich něco i pro ostatní? Určitě, oni jsou jako ohleduplní a nechají nám tam. Pak je tu ale celá řada hráčů, kteří zhltnou, co najdou na stole. Milan Doudera. Jarda Vlach. Tak to si myslím, že vždycky tam vidím první z Drahoše a Straňa se, takže si myslím, že ti dva. No tak to Zdeňauka, ale si myslím, že tento dovede hodně ohodnotit to jídlo a chutná mu. Ladovců tam je asi víc po tréninku vždycky. Já myslím, že ten Karel Kubá, ten je rychlej u jídla i z kabiny. Někdy Jirka Ondrušek umí, teda co jsem slyšel, že si dává třeba i víckrát takhle ho prásknu, tak doufám, že se mi nebude mstít. Ale jako, to je v pohodě, tam toho jídla bývá vždycky dostatek, takže by nezbylo, tak to se na ní.